Mokrý ručník. A s kartáčkem. Pozor! Ne! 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 Tak kde je u tohoto stanu? A dvěka A. Tak otevří. Pozor, tady platí celý stan. Nekolikujte to. To je smrad. Pozor. Někdo si chrápe. Pozor. Jo, to není moje. Ale to je smrad hmatatelný už zvenku. Hej, ale fakt já. Ne. Umíš si, že u nás... To je smrad! To byl Vojta! Pozor! Smradová bojka číslo jedna! Čeku jsem si nás schválně uklidnit. Nikdy je vždycky schovaný kartáček, všimněte si. Já ti ukážu svůj. Vzorně uklizený stan. Jedička z hvězdičku. A smrdí? Vůbec. Vyvětrali. Měli otevřené okna v noci. Výborně! To dáš, no, tam čekaj, je to. A to je zvláštná bunda. Kde jsi, Anetko? Vyleze taky. Tady, dívej se na děcka. Tady Patriku. Kryváková se chytla, toho zdi. Majdo, Moničko, chyt se té zdi. Moničko. Takže co to bude? To bude? Tam má flaška. Kryváková. Havánka a mnemínka, jo? Já. A připravte se na pozor. Teď. Krývá těta na palka. Havánka a mnemínka. Ještě jednou, jo? Co? Pojďte, že je. Připravte se, pozor teď. Krývá těta na palka. Havánka a mnemínka. Dobro, chodí. Dobro.
živio, živio. Spaste to teď! Děti, už se blížíme k tomu kameni, přes kterého jsme nesedící metodě. Nejen metodě. Tomu říká, vole, bojovka. Horská obu sandály. A teď máme do toho první Míško! Super, mi to je dobrý! Kam dojde, pane Úzka? Padáš! Hej, díváš se na moje nohy. Anetka? Anetko, co kdybys nám hodila tu flašku sem? Hoď ju sem. Hlavička, pojď. Jaké máš dojmy z toho? Hrozná. Jaké to bylo? Hrozná. Bělinko, jaké to bylo? Gabi, jaké to je? Super! Pánové, jak se vám to líbí? Jo! Komu se to líbí, zařve a zvedne ruky. Stačí, kdo chce jít vrchem, zvedne ruku. Já chci jít vrchem! Já! A zvedne kopci, nebo já se objednám. Kdo chce jít říku kopřivama? No tak já. Já se objednám. Nemůžete se hlásit na obě dvě cesty. Já se objednám. Čili vyhrála říka, že? Jo! Ano. Říku, říku, říku! Kde je ten Buchlov? Já ho pořád nevidím. Kdy se panu? Tady není vidět Buchlov. Je. Je tam taková to kotka. Tam byla žaba. Já jsem vystupila nohu. Já musím to odnést do Boršic. No tož to teda ne.